se mnou v kavárně v Radio Café Vinohradská 12 Zdeněk Godla, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem přemýšlela, jestli mám říct Zdeněk Godla herec, ale můžu říct Zdeněk Godla herec, že jo? Jste teď hercem na plný úvazek? No doufám, že jo, a nevím. No a živí vás to, děláte ještě něco jiného, kromě hraní? No, co dělám jiného, tak problémy, no. Tak. Já nevím, nechci vám to úplně věřit, ale ještě se s váma lidi fotí na ulici? Ještě pořád. A je to tím, že jste naskočil do ordinace v Růžové zahradě a teď znova běží most? A nebo byla taková vlna, jako že loni před rokem to byla velká vlna, pak to opadlo a teď je to zase zpátky? No, pak to opadlo, byla to vlna toho mostu, že jo, pak to opadlo. Pak mě lidi viděli v ordinaci a teď už tenkrát to bylo Čau Franto a dneska Ludvo, můžu se s tomu vyfotit, ale my tě máme rádi. A to, no, Zdeňku, pro mě jste pořád trochu Franta. Jo. My se vidíme poprvé, ale já tak nějak prostě věřím, asi to bylo buď skvěle zahrané, anebo máte s ním Frantou z mostu něco společného, já prostě trošku věřím, že jste to vy. No, to jsem byl já, to bylo 100% jsem to byl já, protože tam jsem si nemusel na nic hrát, jo, takže... Se všem všude prostě... Všechno improvizace, no. Úplně všechno improvizace. No, to, no, něco ne, něco jo, že jo. Spíš víc, jo, no. Já se ještě vrátím k tomu focení se s lidma na ulici. Vy jste řekl, že vlastně, když za váma někdo přišel, že vám bylo trochu trapně. Bylo, no. A už jste si na to zvykl? Teď už jsem si na to zvykl. Ze začátku to bylo takový divný, říkám, tyba, proč se chce se mnou vyfotit? Něco, já jsem to ještě pořád nechápal, že jo. A pak jsem to časem... Pochopil. A teď už jste to přijal? Teď jsem zvyklý, už to přijímám normálně, jako pohodě. Autogramy? Někdo, automaticky se vyfotím nebo podepíšu, že jo. A kde se to nejčastěji odehrává? No, v sámošce, na ulici? Na sámoškách nejvíc, to je v Kaufland, tohleto je prostě na poště, do banky. Stýská se vám po mostu? No docela jo, po té partě, no, že tam byla sranda. Já si právě představuju, že s takovými lidmi a s takovým obsazením to mohlo být docela zábavné, ale on to někdy jenom tak vypadá, ta sranda tam není. Tady byla. Tady byla, 100%. Kdo je největší bavič celé té party? No já si myslím, že Prušinovský s Martinem Hofmanem. Fakt, že to rozjížděli, jo? Oni dva, no. Hlášky vymýšlel kdo? Protože věřím tomu, že ve scénáři toho za stolik nebylo. No, vymysleli jsme hodně hlášek, my, že jo, něco tam už pan Prušinovský napsal, že jo, tak někdy jsme se drželi a někdy přišel a řekl, hele, dej to tam, jak to ucítíš ty, takže. Takže jste to prostě tam poslali. Tak jsme to tam poslali, jak to bylo. No, scénář Mostu, tak jak já ho neviděla v originále, ale tak jak jsem ho jako divák vnímala, tak mi přišel, že je docela odvážný. Byly tam momenty, kdy jste si to přečetl a říkal jste si, no tak o, není tohle moc? No, bylo. A co? Kde třeba no, konkrétně? Tak, no tam s tou Dášou, že jo, jsem si říkal, hele, tohle asi bude přehnaný. Říkám, já s chlapem? Říkám, to je přehnaný. Říkám, tohle, když uvidí moje máma, tak ji trefí, ty vole. No a pardon, co na to říkala máma? No strašný. No protože to se člověk bojí, i když je mu 50, co na to řekne máma, že jo? Popravdě, upřímně, radši jsem se ani na to neptal. Ani jsem se nezeptal, jestli ten moc viděla, ale jako... Asi myslím, že jo, protože se igrí, že jo, tohle. Máma, že je na mě hrdá, tohle. Jo, takže dobrý. No, říkám, takže asi to bude dobrý. No, asi máma spíš se mi styděla vynadat, nebo mi říct něco takového, že jo. No, mě ta scéna teda s tou Dášou přišla, já jsem jako u toho trnula, říkala, nevím, co bude. A teď, když jsem se na ten náš dnešní rozhovor připravovala, tak jsem si říkala, jak se to tomu Zdeňkovi asi hrálo, protože jestli trnul divák, tak jako co dělají ti herci, než do té postele vlezou, to si jako vůbec neumím představit. No ono to bylo, než já jsem přišel totiž na to, že je to ženská, tak mi to trošku díl trvalo. Protože srandičky to tam byly, to jsem říkal. Přišel pan Prušinovský a řekl mi, ale už o tom víš? Říkám, o čem? No, že to je jako přeoperovaný chlap. Říkám, moment, to jsem to mi nikdo neřekl, tohleto. Říkám, to je doopravdy chlap? On říká, no a ty jsi to nevěděl? Říkám, ne, ty si děláte srandu. Potom další ten Eda, že jo, co hrál Edu, ten Michal Jistenic, už mi, jo, je to pravda, je to chlap. Takže jsem úplně strnul, říkám, ne, tak já do toho tady to jako chlapi, to já neudělám. Říkám, do toho nejdu. A potom přišli zase, že ne, že si dělali srandu, tohle, to říkám, já ty vaše srandy znám. Ale to už jste jim nevěřil. To už jsem jim nevěřil, že jo. Tak jsem se ptal dál těch lidí, on říkal, ne, to je normální herečka, to je Erika Starková, tohle, říkám, a ona mě, to je Erik Stark, ty ho neznáš?
Říkám, vy mě tady chcete zabít. No a jak se teda člověk nakonec ubezpečí o tom, že leze do postele se ženou, i když ve filmu leze do postele s přeoperovaným chlapem? No já jsem tomu ještě pořád nevěřil, protože dokud nepřišla nahá, že jo, tak jsem tam trošku strnul a hledal jsem ty místa a říkám, že tam žádný jízdy nevidím. Myslet na text a hned jako pozorovat, co ten člověk má, jestli nemá někde nějaký jízvy, že jo. Jasně, a nohy nebyly její. To, co já jsem viděla v televizi. Ne, to nebyly její nohy, jo. A čí to byly nohy? Martina Hofmana. Fakt? Tak teda, Zdeňku, já nevím, jestli jste tohle měl vůbec říkat, protože... Neměl, no. Protože já myslím, že od premiéry Mostu, což je přesně rok, se ze všech členů štábu snažili vytlouct, čí to byly nohy. Takže Hofman, když si nalakuje nechty na červeno, má tak krásné nohy. No. A teď když jako úplně odskočíme od Erika Starka a celé té srandy, je to fakt těžké tohle zahrát? Protože mě by k tomu třeba nikdo nedonutil. No jako pro chlapa by to nemělo být nějak těžký, že jo? Do postele. Já nevím, abych se, kdyby jako okolo té postele se mnou stálo 20 dalších lidí a svítili na mě, tak já bych pravděpodobně jako to nedal. No, mě to asi nedělalo nějaký problém, jako, to jsem nepocitoval, že by mi to dělalo problém. Spíš ty hry, já jsem říkal, neboj to, dáme to. Ale... Ničeho se nebojil. No, já jsem měl spíš, furt jsem ten pocit, prostě jsem měl, že prostě je to chlap, no. No, já nevím, no. Kolik godlů hrálo v Mostě? No, byli tam oba moje synové. A možná nějaký... Ještě nějaký příběh. Synovci nebo někdo, tak. Jasně. Protože já jsem tam vezl docela, si myslím, asi celý autobus. Jako celý autobus rodiny? Ne, jako rodiny těch hromáků, co jsem pozbíral, že jo. Jako na komparsa, tak no, dále. No, tak no. Co potřebovali, tak jsem se nal, že jo. Já jsem si četla, když vyšla taková reminiscence na tenhle ten úspěšný seriál, a o tom, co se dělo v zákulisí. A tady byl jeden bod, u kterého jsem se zaradovala. Při pauzách mezi jednotlivými záběry zpříjemňovali romští herci čas všem zúčastněným hrou na všemožné hudební nástroje. No, to je fakt? No, to je pravda, no. Já jsem tam třeba přišel ráno, oni už tam hráli, že jo, housle, harmonika, tohle. Jeden tam zpíval. Říkám, ty vole, tady je tepecky, ty vole. Takže příjemná atmosféra na place. Jo, Zdeněk Godla je dneska hostem Radiožurnálu. Sedíme v kavárně a povídáme si. Jsme na Vinohradské 12 v Radiokafé. Můžete taky přijít. Budeme rádi. Trošku jsme se ještě zabrali do Zdeňkových příbuzných během tady písně, protože oni to lidé berou různě, že jo? To, co jste zahrál, včetně té role, o které jsme před chvílí mluvili, nebo té scény s Erikou, alias Pavlem. Kdo to nesl tak, že to bylo skutečně pro něj těžko uvěřitelné? No moje teta, že jo, která už je teďko moje božka, ale když jsem tam přišel na návštěvu, tak mě chytla za rty a říká mi, tak co jsi to tam kamaráde dělal? Ty jsi byl nahej v televizi? A ještě se ženskou? A dá se to jako vysvětlit, že to bylo jenom jako, nebo že to je za peníze, že to je profese normálně stýknout se prostě do naha a zahrát nějakou scénu? No některým lidem, většinou se to lidem dá vysvětlit, ale tyhle tetě by jsem to asi těžko vysvětloval. Pro ní je to všechno pravda. Jo, takže to asi nemá úplně cenu. V tom seriálu Most je váš Franta jediný Rom, který může do severky. Ano. Jo, jinak tam jako nikdo úplně nemůže. Já nejsem úplně zdatná v městech na severu, ať už je to vaše rodné město, nebo Most, nebo jiná část tohohle kraje. Je to kliše, to, co tam je vidět? Může se mi stát, že mě jako Roma nepustí do hospody, nebo že mě řeknou, hele, sem jako radši nechoď, to prostě to nedopadne dobře? No já si myslím, že po tomhle seriálu už ne, ale bývalo to, že chtěli klubovou kartu. To jsme tam i dali, že jo. Třeba když jste přišla do hospody, řekl, hele, tam nemůžete, máte klubovou kartu. Ani cigarety, ani pivo prostě neprodali, že jo. Takže se tam člověk nečapal. Takže máte pocit, já když jsem mluvila s Honzou Prušinovským, tak on říkal, my jsme rádi tímhle seriálem trošku pohnuli se spoustou předsudků. Máte pocit, že se to povedlo? Určitě jo. A nadávali vám někteří lidé... za to, že si třeba děláte srandu z Romů, nebo jak to, jak jste měl odezvy a máte? No, spíš z té naší strany, od těch Romů, že jo.
Jo, to, že jsem se nechal ponižovat a i to, že takhle to u nás není, že se necháváme urážet. To říkám, to ani nešlo o tady to. Šlo jenom o to, že to byla komedie a že jsme dokázali lidem některým, že se dokážeme něčemu taky zasmát, nejenom, že se umíme urazit. Jo. Já jsem teď našla na Československém fondu kinematografie v roce 2021 by měl být film Il Bohemo a v roce 2020 film Štěstí je krásná věc a u obou jste napsaný jako herec. Tak co z toho bude? Tak Štěstí je krásná věc, to jsem točil a to Il Bohemo z toho zešlo, protože jsem měl hodně závazku, takže jsem se tam nemohl vejít. A stalo se po mostě to, že jste skutečně najednou byl chlap, který už nebyl na pracáku a měl hromadu práce nebo nabídek prostě ve filmu? No, stalo se to právě, protože po tom mostě to nějak vystřelilo a já jsem nevěděl, kam dřív. Takže scénáře jsem měl v hlavě, to bylo Štěstí je krásná věc, Ordinace, že jo. Tak už ani nevím, co to tam všechno bylo. Ty no. Spoustě lidí se jo, stane... Jo, Pohádku jsem tam měl. No. Tam jsem hral elfa, sice jsem tam nemluvil, ale byl jsem elf, že jo, takže... Nevěděl jsem, ty datumy se mi prostě míchaly a jo. Já jsem třeba měl jsem být voják, jo, to znamená, že jsem měl být třeba v Ordinaci a hned ten den ještě v Pohádce, nebo takhle nějak, viď? A já jsem třeba už byl na cestě domů a teď mi volá manželka, jak to, že jedeš domů, když jsi měl být v Pohádce. Takže jsem se zase vracel, říkám, to není možný, tybar. Takhle jsem to měl celý zamíchaný. No, takže jste nevěděli, jestli jste Ludva nebo elf. To, nebo elf, nebo... A takže mají ti herci v něčem ten život docela komplikovaný. Kdy vlastně, v jakým momentu tomu herci není co závidět? Co myslíte? V jakým momentu? Hmm. No v tom, že třeba točí jedno a hned ten den musí točit ještě to druhý, že jo? Takže si míchá scénáře, tohleto, takže je to takový... Máte dobrou paměť? Já si myslím, že teď už jo, no, když jsem ji neměl. Teď už je vytrénovaná? Teď už je taková vytrénovaná, protože když jsem přišel a vstoupil do té Ordinace, takže tam se musíte držet těch textů, takže ty scénáře, to jsem musel jako mít v hlavě, že jo. No a doma jsem si to pořád učil dokola tady to a vždycky jsem tam přišel a vždycky jsem prostě něco skurvil. Tak jak to a říkám, ty varu, říkám, jak je to možné. Tak jsem se to přestal učit. Když jsem to před chvíli uměl. Pak jsem se to přestal učit doma. No, to tady, že? A začal jsem se to učit až tam. Takže měl jsem třeba 5 obrazů, takže jsem si vzal jeden obraz, tam jsem si to u kávy ráno četl, tady to. No a dal jsem to třeba pryč. Dal jsem si to zkusil tady s kámošem. Ano. S Danem, že jo. No a říkám, hele, já to umím, tak říkám, super. No a takhle jsem se toho chytil a to takhle dělám pořád. Takže ta krátkodobá paměť je lepší, než ta dlouhodobá. Je lepší si to dvakrát, třikrát přečíst a hned to dát pryč. Mě, Zdeňku, zajímá, kolik lidí se snažilo vás využít taky, protože samozřejmě ta popularita po mostě byla obrovská a na tom se chce svést spousta lidí. Určitě se vám to stalo. Hodně, hodně. Já nemít svoji manažerku, Wendy Fenslovou, která mi řekla, že kdykoliv někdo za tebou přijde nebo ti budou volat, obrat je na mě, takže jsem to takhle dělal. A ona je vždycky buď to je odpálkovala, nebo něco přijmula, že jo, takže... A chtěli po vás někdy hodně velké hovadiny, protože já si to trošku umím představit. No to jsou třeba spíš takový, že někdo chtěl nějakou reklamu, jo, ale byla to reklama třeba, která stála hodně peněz a chtěli dát pár drobných, že jo. Takže to bylo, že prostě automaticky odmítnutí, nebo někdo chtěl nějaký diskotéky, zábavy, tohleto, taky za nic, jo, takže to šlo. A diskotéky, zábavy, že by vás tam přivedli a vy byste jim třeba půl hodiny něco vyprávěl? No, jako host by jsem tam přišel, takhle. Že jo, takže by tam byl moderátor něco jako já a bavili bychom se o mostě. Tak, no. Jo. No a potom zase, abych to moderoval a tady to, že jo. Hodně mi píšou třeba mladí ze škol, že ti maturiťák, tady to, abych jim to odmoderoval. No. Tak tohle je třeba, jo, tohle, to je, jsou mladí lidi, že jo. Takže jste moderoval maturiťák? Ne, ještě ne. Ještě ne, to prvé přijde. To přijde? Jo. Tak já vám poradím, když budete potřebovat. Jo. U nás v kavárně ve Vinohradské 12 se nekouří, ale teď stojíme se Zdeňkem Godlou venku, protože ještě není dokouřeno, že jo? Zdeňku, pojďme se ještě vrátit k tomu, vy jste vlastně se stal hercem v roce 2014, kdy si vás Petr Václav vybral do svého filmu, ale vy jste nebyl na konkurzu, že ne? Ne, to bylo v roce 2012, kdy se natáčela Cesta ven, to byl prakticky můj první film, první role, byla taková vedlejší role a premiéru to mělo, myslím, v roce 2016, no.
A jak si vás vybral? Ne, 2014, pardon. No, vybral si mě tak, že já jsem šel vrátit lopaty, protože jsem dělal pod městem, že jo, v té době. A jsem to jednou říkal. A to bylo, že tenkrát se chodilo, když se byli na úřadu práce, tak se chodilo hlásit na poštu. A tam jsme dostávali takový ty prospěšný práce kolem, poblíž, kde jste bydleli vždycky, že jo. Ale to nářadí se chodilo fasovat do takový nadace Člověk tísní. To měl pan Šipoš na starosti, takže jsem to tam šel vrátit a tam byl casting. A tam se mě všimnul pan režisér a řekl, že by jsem se mu hodil do jiný role, že takovou postavu jako hledá od České republice. No, no a našel jí. Co teď vlastně děláte s Petrem Václavem? No teď prakticky nic, jenom jsme ve styku, že jo. Tohle měl jsem být v tom Il Buemo a jenom, že jsem toho měl hodně, tak z toho nějak zešlo. No. Když jste do toho filmového světa poprvé vstoupil a rozhlédl se, co jste si tak myslel o tom, kde jste se octl? Že dneska už je to normálka. No já jsem myslel, že to je podfuk, že jo. Já jsem, když mi řekli, že mám přijet do Ostravy, že jo, já byl tenkrát úplně na dně, že jo, byl jsem na úřadu práce, neměl jsem práci, nic. A zrovna jsme byli v novém bytě, takže jsme to neměli ani zařízený. Měli jsme pár korun, takže mi volali, přijedete do Prahy, tam vás vyzvedne nějaký chlápek, že jo, tohle. A říkám, to bude nějaký tunel, říkám, to je... A manželka říká, hele, zkus to. Tak jsem měl do Prahy, dali mi telefonní číslo, samozřejmě číslo neexistovalo. Říkám, aha, tak je to tady, takže se domů nedostanu. A za chvilku telefon z jiného čísla mi někdo volá. A zdravím, já jsem Van Šandor, já vás tady mám vyzvednout. Říkám, aha, říkám, tak to je super, říkám, já tady stojím na nádraží. Tak mě vyzvedl a jeli jsme do té Ostravy až tam, jsem pochopil, že to je pravda, no. Ne, mně jde spíš o to, jako když se člověk ocne v tom kolotoči těch maskérů, kostymérů, těch pomocných prací a vlastně poprvé se podívá na ten film z druhé strany, jestli je to normálka, do čeho vstoupí, anebo jestli přece jenom se mu to zdá, že toho těch lidí je třeba moc, nebo jak jste to bral? No, bylo to úplně úžasný zážitek, protože tohle člověk mě tak nezažije, že jo, protože koukat na film v televizi je úplně něco jiného, než v tom filmu hrát, že jo. Takže to bylo úplně jiný, no, byl to zvláštní pocit, no, takový. To druhé je samozřejmě asi lepší. Já bych asi měla strach na poprvé, že to třeba nezvládnu, nebo tak. Vy asi nejste úplně trémista. Vy to vezmete, jak to je a zahrajete to. No, já si myslím, že nejsem trémista, no. Co kdyby jsme šli Zdeňku dovnitř, vrátili se ke kávě a já se vás pak ještě potřebuju naléhavě na něco zeptat a přidám i otázky našich posluchačů. Tak jo, tak my se se Zdeňkem Godlou vracíme zpátky z ulice. Jestli jste slyšeli tramvaje, tak to jsou ranní pražské tramvaje do kavárny na Vinohradské 12. Kam konec konců, když vysíláme odsud živě, můžete přijít i vy. Ptáte se ho na všechno možné. S pozdravem vždycky Most, píše Adam a ptá se, chtěl bych se pana Godly zeptat, jestli bude Most 2. No, bohužel nebude, protože pan Prušinovský se nerad opakuje. Rozumím. A vy říkáte bohužel, to znamená, kdyby byl, okamžitě byste v tom hrál. No, určitě. František se ptá, jestli se vám stýská po Martinovi Hofmanovi, jestli jste přátel a jestli se někdy vídáte. No, měli jsme tu možnost, už jsme se setkali, byli jsme na jedné akci v Mostě, takže jsme tam spolu byli a voláme si, mám číslo na něho, takže je v pohodě. Kamoš. Ahoj Zdeňku. Píše Jirka, máš ještě trému před kamerama a jaké je natáčení se známými herci, třeba konkrétně s Brachou Zounarem? No, s Brachou Zounarem je to úplně super, že to brácha, tak je to brácha. Že Ordinace v Růžové zahradě, jo? Ano. umíte si představit, že Ordinace bude mít letos 15 let? Že byste dalších 15 let hrál v Ordinaci? No, to si nedovedu představit, ale... Když to tak bude, tak proč ne? Že? Tak budete hrát. Já jsem si přečetla, že jste odmítl nabídku hrát v minisérii Stockholmský syndrom. Proč? No, tenkrát jsem to dostal hned po tom Mostě, tu nabídku. A Martin Hofmann mi řekl, že v tom měl taky hrát. A že ať si to fakt jako přečtu, že ať vím, do čeho jdu, že to je docela hodně drastický. Takže on vám neřekl, nehraj v tom, ale řekl, ne, Zdeňku, přečti si to, tak možná... Co jste tam měl hrát takového, že se vám to nechtělo dělat? No, měl jsem být takový ten pasák, že jo. Takže byl tam jeden takový ten hlavní a to byl úplně strašný. A já měl být jako jeho komplic, jo. Takže tam to bylo, že ty holky tam hodně trpěly. Ty chlapi jim píchali drogy. To mělo to teď, myslím, běží v televizi, nebo má to běžet.
ale prostě to bylo strašné, když jsem to četl. Takže stělesněné zlo se vám prostě hrát nechce. To už se mi nechtělo hrát. No. Zdeňku, vy jste seděl. Ano. A ono se tomu říká nápravné zařízení. A jediné, co mě na tom doopravdy zajímá, je, jestli to může člověka nějakým způsobem napravit. A nebo jestli se tam naopak naučím ještě to, co jsem neuměl. To spíš tak, to druhý, no. Napravit se tam člověk vůbec absolutně nenapraví, to neexistuje. Spíš zhorší, jako. Záleží, jak to tam přijme. Jak jste to vzal? Já jsem to vzal tak, že prostě jsem se tam dostal díky svojí blbosti, že jo. Takže jsem si říkal, buď to budu pokračovat v tom, co jsem dělal, anebo to kompletně změním. Loupežné přepadení. Vy jste řekl, že svůj život vlastně dělíte na to, co bylo před a na to, co bylo po. To znamená, vy jste od roku 1999 úplně jiný chlap. Ano, přesně tak. Ale musí to být přece hrozně těžké, když člověk vyleze z kriminálu a teď jak hledá to místo vlastně vůbec jak hledá to místo v životě. Vy jste nebyl ženat. Nebyl. Rodinu jste asi měl. No, měl jsem akorát rodiče, ségry, že jo, ale jako děti, no tohle jsem neměl ani ženu. A kdo vám pomůže, když vlastně se tohle stane? Se otevřou ty vrata a člověk, já jsem pochopila, že se musí utopit zubní kartáček nebo něco takového. Aby no zlomit se musí a poslat ho vodou někam. Ne? A proč se to dělá? Aby se tam člověk nevrátil. Takže to jsou takový pověry, no ale já si myslím, že to nějak nepomáhá, protože za mě, za ten můj trest se tam vrátilo hodně lidí, kteří tam byli se mnou v tom trestu, že jo. Se tam otáčeli jako. Ale vy jste zlomil kartáček a vyšlo to, jo? Já jsem zlomil kartáček a vyšlo to. No, mě ale zajímá právě ten začátek, jo? Kdo vám pomohl, nebo jak si člověk vlastně najde ten úplně nový život a úplně to nové místo v životě? No, nejhorší je vylíz ven a lidi, co vás znají, tak vědějí o tom, že jste, kde jste byl, že odkud jste přišel, takže je to špatný, jako už v tom, že jako když vylezete ven, nemáte kam jít, takže samozřejmě já jsem šel k rodičům. Tam jsem byl 3 dny a už jsem to měl jako plný zuby, jsem si říkal, každý mi to připomíná tohle, říkám, jak na to člověk může zapomnout. Na to nikdy, ani teď jsem to ještě na to nezapomněl, že jo. Takže jsem si říkal, buď to si okamžitě usadím, najdu si ženu, usadím se a začnu úplně nový život. Budu mít rodinu a budu se držet ty ženy, že jo. Samozřejmě mi ta láska chyběla hodně, protože 5,5 roku nikde neslyšíte, že vás někdo miluje nebo že vás má rád, takže to bylo úplně strašně, že jo. Otec mě vytrestal tím, že mě ani nepsal, nevěděl mě na návštěvy, takže jsem si říkal, a je konec tohleto, seš na světě sám. Takhle jsem to bral, tak jsem si říkal, buď se tomu postavíš nohama na zem, anebo prostě budeš si myslet, že jsi fakt pán světa. No, ale nakonec to byl táta, kdo pro vás přijel, když vás pustili. Ano. Což je parádní chlapské gesto, ne? Je, no. A vy jste taky táta, Zdeňku. Co děláte? Já bych jako rodič měla hrozný strach, že moje děti prostě spadnou. Přesně, buď do nějakého průšvihu, nebo do drog, prostě asi to není jednoduché, když člověk žije v nějakém prostředí. Co děláte pro to, aby se to klukům nestalo? No, popravdě, abych vám řekl pravdu, tak já to dělám prostě tak, jak ten život mi to nabízí, takže nemluvím se svýma synama jako nějaký diplomat, nejsem k ním jako přímo jako táta, ale spíš jako kamarád. Takže jim říkám všechno a pojím se s nima úplně na rovinu. Jestli je to vulgárně nebo takhle, nezajímá mě to, prostě jim to vpálím tak, jak to cítím. A jsem na ně hodně tvrdý, takže moje děti vyrostly v tom, že jsem je celý život jsem jim spal do hlavy to, že se nesmí dostat tam, kde jsem byl já. Říkal jsem jim, jakým to tam je, vyprávil jsem jim o tom, aby věděli prostě, že to není prostě procházka růžovým zahradou. Že? Vyprávil byste mi ještě něco navíc, kdybych byla vaše dcera, z toho, co jste mi třeba teďka řekl, že člověku chybí láska, že je tam sám, prostě, že si myslí, že je sám na světě. Řekl byste mi ještě něco, kdybych byla vaše dcera, abych se do toho lapáku nedostala? No určitě, řekl bych, aby si dávala pozor na chlapy, že jo, protože chlapy jsou prostě, někdy jsou prostě normální a někdy jsou magoři, prostě si myslí, že si udělá někde rodinu, založí rodinu a že se o ní budou starat, ale přitom to tak není. Zůstane sama s 3 dětma nebo s 5 dětma a frajer jí bude fetovat, bude chodit po zábavách a ona bude s těma doma s těma dětma trpět. Rodina je svatá, že jo? U Godlu. Mluvíme v kavárně o tom, jak vlastně ochránit své děti. Ale možná bychom měli mluvit i o tom, jak rozeznat ty lidi, kteří prostě nepřichází s dobrými úmysly. To se člověk v tom vězení naučí? Hodně.
protože mezi nima žije a vidí je každý den. Zná jejich chování, jak, a vypráví. Tam si lidi vypráví všechno, co prožili v životě, že jo? Protože tam je na to čas, není se o čem jiným bavit. Že jo? Takže to člověk je tam získá, v kriminále člověk získá takovou tu psychologii toho člověka, že prostě ho dokáže rozeznat. A dokáže ho možná pak taky ale zahrát, ne? Taky no, taky no. Já jsem se dívala, jaké má Zdeněk Godla plány do budoucna. A vy jste někde řekl, chtěl bych si sehnat baráček s pozemkem, zařídit si farmu a prosím na garáž, aby mohl dělat automechanika, to je můj sen. Já. Tak jak jste daleko? No, ještě hodně daleko. Ještě hodně daleko. A vy jste říkal, že se teď budete stěhovat, to znamená... Do města, no. Z vesnice do města se budeme stěhovat, zpátky do Chomutova. Jo, jo, jo. A když jsme se bavili o tom, že je těžké rozeznávat nějaké lidi, tak už jste si vybral své nové sousedy, právě aby třeba vaše děti se nedostaly do nějaké oblasti, kde to bude jako přece jenom daleko složitější, než kdybyste bydlel někde jinde? No, já si myslím, že tam si člověk sousedy nevybere, protože Chomutov je, to je Ústecký kraj a tam je to prostě po celém Chomutově. Jo. Tam se neschová člověk před těma lidma, takže moje kluci už jsou rozumní, holka tam moc nechodí ven, protože manželka je zase pedán na tady to, že jo, takže školu má přímo hned za barákem, takže budem koukat na to, jak leze přímo do budovy, takže. Jo, takže máte všechno pod kontrolou. Pod kontrolou, takhle nějak. Jste hodně přísný táta směrem k dceři? No určitě jo. Já si myslím, že jo. No. Já se bojím právě přemýšlet o tom, jaké to je, když se objeví první nápadník u Godlu, no. Jako, jak, to, jak bude prokádrován, jak bude vynesen před barák, nebo bude-li. No, to bude strašný, jako. To bude strašný. Proč vás? No, ono to bude asi strašný i pro vás, ne? No, protože pro každého otce je to docela... Pro mě to bude peklo, jako když mi dcera přinese chlapa do baráku, že ho miluje a... Znám ty keci, tohleto, že ho nikdy v životě neopustí a že já se stavím třeba na hlu, to vůbec. Jako. Takže přísný otec. Já se ještě vrátím k té budoucnosti, jak jste řekl, že to další kolo je ten vysněný baráček a kolem nějaká farma. A vy byste fakt rád farmařil? Určitě jo, protože my to máme už v rodině takový. Já to mám rád, prostě mě to baví. Asi myslím, že to je spíš takový ten jediný můj koníček, jako starat se o drůbež, o prasata, o ovce, to je prostě... Takže částečně farmář, částečně herec Zdeněk Godla je ta ideální budoucnost, takhle byste si to představovali. Takhle, no. Filmy, filmové nabídky, filmové seriály, teď jste spokojen tam, kde jste, nebo je ve výhledu ještě něco, o čem jsme zatím spolu nemluvili a nevíme to? No, ve výhledu je, že budu točit ten dánský, česko-dánský film. A jinak se mi tady v ordinaci líbí, je tady to super. No. Most 2 nebude, ordinace běží, možná poběží dalších 15 let. A o čem je česko-dánský film? No to je právě o těch mafiánech. No, to je to, no, to, oni tam měli hrát nějaký Rumuni, ale mu nějak nesehnali, tak oslovili nás, mě a před Laca z Mostu, takže tam budeme hrát. No. A jako zatím nemám scénář, nevím, o čem to všechno je, ale to, co zkoušíme, jako třeba, jako, že jsme byli na zkouškách, tak to tam je jako docela taky hustý. No. Herec Zdeněk Godla byl dneska hostem Radiožurnálu. Zdeňku, děkuju, že jste si na nás udělal čas. Přeju šťastnou cestu zpátky do Chomutova, ať se vám daří. Děkuju, na shledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, pěkný víkend, ať se daří i vám.